když jsem šel od policie, tak jsem si říkal, asi s ničím ještě se už skoro nepotkám. Politika je taková, že tam, když vám někdo něco slíbí a otočí se, tak ho máte za ho v, v, organizovaný zločin byl džentlmenský. Proti té politice. Já si myslím, že premiér, v této těžké době by premiér neměl být politolog, ale měl by to být nějaký e, těžký businessman. A politici si nechali platy, politici si jezdí do zahraničí, úplně nesmyslně jezdí, jezdíme tam, kam jsme jezdí neměli. A ještě chceme po občanech. A po těch nejzranitelnějších. Aby, aby šetřit. To si myslím, že takto hmm. to komunika nejde. Američané nám vyjeli s číslem nějakých 950 miliard, který otekly po 90 19. České republiky. Jsem a já, když podnikatel má miliardy, ale nesmí to být miliardy občanů. To mě strašně zlobí. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Mým dnešním hostem je plukovník ve výslužbě Robert Šlachta. Hezký den, Roberte, vítejte. Hezký den a děkuji za opětovné pozvání. Ano, děkuju. my se vidíme po dvou letech. Po dvou letech no? Je to tak a skoro, skoro na den bych řekla, nebo na týden. Skoro na den a za ty dva roky hmm. se uběhl, teda musím říct, volby parlamentní, hmm. teď další doba, uběhlo hrozně moc Věci. času a věcí, takže, co se vůbec všechno stalo a změnilo za ty dva roky u vás? Tak když jsem tady byl v těm 21, tak to byla chvilka potom, co jsem skončil vlastně u, u policie a u celní správy, tak napsal jsem knížku v té době vlastně ano. a ta knížka vlastně jezdil jsem po debatách, tak to bylo strašně zajímavé z občany a, a udělal jsem tu ten odvážný, krok, že jsem šel do politiky, <hým> takže vlastně založil jsem, založil jsem hnutí a, a vlastně v dubnu jsme se tady viděli, to už vachovodila kampaň dá se říct, a v, v, říjnu byla, byla vlastně byly volby. My jsme se tam tak, tak jsme se tam nedostali, no a vlastně jsme Koukla skončili vlastně. v neparlamentní straně a, a, od té doby vlastně se snažíme pořád do té politiky nějakým způsobem ingarovat a nějak se s tou politikou snažíme potýkat dál a dál a přisahat, že To je Takže jedete pořád dál, nepřestalo vás Jem. to bavit. No, těžká otázka. Jako, ono už to není úplně obavení, protože já musím říct, že když jsem odšel od policie, tak jsem si říkal, že asi s ničím ještě se už skoro nepotkám, protože organizovaný zločin jsem dělal a mm -hmm. setkával jsem se fakt s lidmi. možná někteří by řekli z dna společnosti, ale musím říct, že politika je taková, že... Tam, když vám někdo něco slíbí a otočí se, tak ho máte v, v, v lítku vlítku. Tak to, to bude sami... podobný, že jo? Organizovaný zločin a politika, to je vlastně no, skoro stejná. No, já si stejná. myslím, že skoro ten Doklává... organizovaný zločin byl džentlmenský proti té politice. A myslím si, že občané to i vnímají, to, co se teď vlastně v té politice děje. A vy jste vlastně člověk na svém místě, protože vy vlastně to budete umět krásně napojit. Organizovaný zločin, politika. No, ale hlavně, že jo? To, hlavně to vykládejte některým těm a, já doby, a já doby, politikům a novinářům, protože ti právě mají tu opačnou obavu, že do nich vidím a mohl bych vidět, a právě by té určité přísaze byl hodně velká nebole. Takže když řeknu, baví, zajímá se o to a, a jdeme dál. Takže důležitý. mají třeba strach politici, že uvidíte to, co třeba ostatní jejich kolegové neuvidí? Já si myslím, že to je důležité, protože přísaha je vnímaná takové, jako by hmm. možná hlídací pes a možná takový hlídací, element, který v té politice chybí, protože vidíte deno denně, co se v politice děje. Já si myslím, že někteří nemají zábrany, ti politici. Takže tak jsme byli vnímaní i to okopávání kotníku, kolikrát tak je, protože to, co se o nás říkalo před volbama, nic se nesplnilo. A to byly ty Bčka, Babiše, a nevím, co všechno se kde objevilo, tak přísaha fungovala a funguje dál, což je pevně důležité. A tak jsme asi vnímaní, protože hmm. já jsem i v komunálních volbách, já jsem vyhrál v pořející komunální volby ze 42%, ano. ale ano, s OD se spojili a vlastně hmm. poslali mě do opozice, takže když vidíte hmm. na, té velké, na té, velké, politice, jak si jdou po kaku, ale na té malé komunální politice, jak jim jde o to, jak se dokážou domluvit. Takže tak přísaha je vnímaná a já věřím tomu, že to svý místo má v té politice. No to určitě. Věřím tomu. Vy jste v rámci těch předvolebních mítingů hodně chodila, jsem vás vnímala, jako že jste chodil po horách, do, přírody, běhal, chodil jste s těmi svými potenciálními voliči na pivo. Je to pořád i teď, potom, po těch volbách? Je to, není to už to, že bych se upil asi. <laughs> to úplně nejde. tak budete chodit na kofolu nebo na nějaké jiné národní jo, jo, matony. Nebo... Ale zrovna v z pondělí, vlastně 8. jsme byli na vystupu na Jelhošti, takže jsme byli s našimi lidmi. Mě to se baví, protože yeah. to vnímám, že ta politika by neměla být jenom to sezení v té kanceláři a někde podobně, ale mělo by s těma lidmi i debatovat a jít hlavně mezi lidi. Mm. Musím říct, že třeba v tom předvolebním jsme objevili 228 měst, jsme objevili vlastně v té předvolební kampani a víte sama, že byl COVID a byl docela by zase nepříjemný, ale my jsme stejně za těma lidmi jeli a poslouchali jsme, co potřebují co ty lidi trápí a tak to funguje do teď. Jezdím po debatách, vlastně do škol jezdím, když to jde s knížkou, která vlastně ano. byla napsaná, takže pořád mezi těma lidma se snažím fungovat a žít a, a hlavně Poslouchat jejich problémy, protože hmm. těch problémů začíná být strašně moc. Hmm. Teda, jo. Myslíte, že jich ještě víc, než před volbama? Je, je jich ještě víc, protože před těma volbama jsme byli trošku 2,18, 2,19, bylo nám dobře. Potom byl covid samozřejmě, ty covidová doba byla hrozně těžká. Já jsme se semkli na... všichni. No, chvilku jsme trošku se semkli, potom jsme se rozemkli a teď jsme takový rozdělení strašně moc. A samozřejmě teď nás čekají šíleny ekonomicky, vlastně šílenosti, kdy. Budeme sahat občanům na, na, na finance, na peníze a víte sama, že líp se přidává, hůř se samozřejmě ubíje a všichni víme, že je potřeba s tím rozpočtem něco dělat. A podle mě ta vláda to nedělá úplně dobře, protože ta komunikace s těma občany jim, jim vázne, tak jak mm. vlastně vyčítali Babišovi, tak to vázne i teď. A uvidíme, jak ty lidi to samozřejmě vezmou, ale mm. myslím si, že ta doba není dobrá. A proč myslíte, že to někdo z té vlády nevysvětlí těm občanům líp tady ty všechny opatření, která se teď dělají v té ekonomice, aby, abychom snížili trošičku ten deficit? Já si myslím, že to je hodně tím, že to je pěti mm -hmm. já tomu říkám pěti kolka, že vlastně spojili to zpět naprosto, naprosto rozdílných hnutí a stran. A jenom, že vezmete Piráty, kteří vlastně pořád křičeli, puste nás na ně. Teď vlastně, já jsem je pře přejmenoval, puste nás mezi ně, protože už jsou mezi nimi a už ztratili takový ten glans proti korupčního bojovníka, protože nechápu, jak Piráti by mohli být ve vládě, kde ministr spravedlnosti Pavel Blažek, který je prostě pro mě naprosto nemyslitelný. A myslím si, že každá z těch stran si to táhne na, svůj, na svoji stranu a. Možná teď řeknu něco, co, co za co dostanou za uši, já si myslím, že PM je v této těžké době by premiér neměl být politolog, ale měl by to být nějaký uh, těžký biznismen a člověk, který fakt umí v té ekonomice umí, umí v tom podnikání nebabiš teda, to zase, to už zase <laughs> na se, už jsem se, jsem se chtěla jako ne, zeptat. Ne, ne, Říkal ne, tam, ne. jste, že jste byl považován za ne, Bčko, ne, ne, babiše, je ne, to ne, pravda. Tady Vojta Nouzák si kejchnul, slyšeli jsme to všichni diváci. <laughs> <laughs> to určitě, ne, já bych byl člověka, který fakt bude v tom letadle bude sedět a bude pro ty naše občany dělat první poslední, protože my jak zvládáme tu Zahraniční politiku, možná pro Ukrajinu, jako by dobře v této, tak to nezvládáme úplně dovnitř. Mm. A ten balíček je tak špatně vysvětlený. Ano. A fakt mezi těma lidma masem a ty lidi, neví, co bude, bojí se, báli se energií, přišli pozdě energie, teď se bojí potravin, My se zemědělství už ví od listopadu, že cukr je o 100%, začne to řešit v únoru, březnu, mm. všechno je to strašně pozdě. A myslím si, že to je tak, že těch pět stán je každá naprosto mm. oddílná. Taková ta lidskost tam chybí v té politice. Víte, kdybyste chtěla někomu něco vysvětlovat, ať něco udělá, tak byste měla jít vlastně příkladem, že? Tak. A já kdybych byl premiér této země, tak v první řadě bych si sáhl na platy, hmm. sáhl bych si na to, že snížím ministerstva, začnu šetřit na své stránce a potom říkám, pojďme, teď je potřeba, aby jsme, a následujte nás. Ale my jsme to udělali, politici si nechali platy, politici si jezdí do zahraničí, úplně nesmyslně jezdí, jezdíme tam, kam my jsme jezdí neměli, a ještě chceme po občanech. A po těch nejzranitelnějších. Aby, aby šetřit. To si myslím, že tak hmm. toto komunikovat nejde. Hmm. Říkáte to moc hezky. No. Slušně. A, slušně, slušně. A srozumitelně no, hlavně, já, srozumitelně já myslím, Ale na tom bych začal. Jako bylo. Uh -huh. A když vezmete třeba, moje doména byla hledání finančních prostředků těch zločinců, těch loupežníků. A možná takový řeknu číslo, my jsme, když jsme dělali kauzu na tak jsme vlastně spolupracovali s američanama, s FBI, a chtěli jsme vědět asi, jaké finanční prostředky se pohybují mimo území České republiky v těch daňových reálích v těch, těch, zemích, kde bylo, kde, kde vlastně by jsme byli schopni na ty peníze sáhnout, ale potom jsme že nejde, protože samozřejmě legislativa je tak, jak je daná. A američané nám vyjeli s číslem nějakých 950 miliard, které otekly po roce 90 z České republiky. Takže když vezmete, že bychom měli zákon, který by byl strašně jednoduchý, a to je zákon o prokazování majetku, který ano. všichni nám slibovali, prezident Zemana, všechny vlády nám to slibovali. Žádný zákon není doteďka. A když bychom si řekli, dobře, máš 50 milionů a nad 50 to budeš muset prokazovat. Ano. Jenom pro vaše diváky je to v tom, že nad 50 milionů třeba musí říct, kde jsem ten 50. Pevní milion vzal a musím ho doložit, což američani mají, když jeden dolar, který neumí vysvětlit, že je legálně, tak mu ho vezmou. Hmm. A my to neumíme. Hmm. A naši politici se k tomu nechtějí jako by dostat. Tak se tu hmm. přísahu nikdo nechce, protože to by byl jeden z prvních zákonů, který bychom určitě iniciovali. Hmm. A myslím si, že ty peníze, mě nevadí, když má, když nebo jsem já, když podnikatel má miliardy, ale nesmí to být miliardy občanů. To mě strašně zlobí. Tomu to Tomu rozumím. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Máte prstínek? No já mám přísahu, já prstynek nemám. Ne, ne, ne. Ty lidi, na který spolíháte, tak najednou vám nezavolali, báli se zvednout telefon a prostě padl jsem na dno. Hmm. Jako Majek, který vlastně odešel se mnou, tak já v 9 už byl u mě a pili jsme trošku hmm. víno a v jednu jsem vzal telefon a vyvolal jsem všechny ministry, který jsem měl v telefonu v Opěle, tak to nebylo době. Sledujete Petra Show. Vy jste říkal, že chodíte mezi lidi rád, že jste chodil mezi lidi rád, že tam chodíte i teď. A, A ještě mě nikdo nenapadl, ještě jsem nedostal. A ještě jste nedostal. Ještě jsem před trošku. To je divný. Stane. ne, jo. A právě jsem se chtěla v té souvislosti zeptat, kromě toho, že jste nedostal přes držku, tak jsem se chtěla zeptat na druhou věc, která nás velmi zajímá, hlavně vaše faninky, protože před dvěma lety jste říkal, že hledáte ženu. No, Možná jsme to mohli pustit takovou tu písničku. Máte prstínek? No, já mám přísahu, já prostě <laughs> tak, tak jestli máte tak, přísahu, tak zkuste něco, tak nemám. odpřísáhněte. <laughs> uh, stav, stav se nezměnil, uh -huh. já jsem, pořád, jsem pořád svobodný, takže takže pořád je veliká šance, že ty no, faninky... Jako... A proč myslíte, že jsem sem dneska přišel? Ano, aby jsme... Petra show, tak já si myslím, že když nějaká <laughs> si přijde úplně víc, tak Ježíš, a víc, pojďte... já mám nápad. Jaký? Hla, a teď musíme to ale říct našim divákům. Teď mám normálně biznis nápad, takže přátelé, my teďko společně, tedy já, s Robertem zakládáme seznamku. To úplně ne, ale já jsem trošku, jak jsem žil těch 30 let, tak jsem žil trošku, trošku jako uzavřený v tom světě té policie. To byl můj velký koníček a asi celý život. A Vlastně, a to možná vaši diváci asi zejména to neví, ale to, když potom vy odejdete ze služebního poměru, tak jestli máte akvárium, tak ta akvarijní rybka je pořád, jako je pořád v těch stěnách. Teď že mě ty stěny padly, já jsem ještě asi pořád se plaval pořád hmm. bez těch stěn, protože hmm. máte hrozně problém se do toho civilního života za, nějak, nějak dostat, začlenit. nějak se začlenit, jakoby, takže, no to bylo s těma ženama, já jsem to... potkával ty ženy v té práci pořád dokola. A jste tak... potkával pořád v tom akváriu ty stejné ženy? No ale stejné rybky tam, tam jsem před... tam, no jsem tam někdo tam přihodil nějakou samozřejmě. <laughs> Měla jinou, jinou nějaká... barvu třeba. <laughs> ale jenom tak podobnost, jaký to bylo, ale teď hmm. jsem rád, že už jsem z toho venku a že hmm. už můžu žít ten život trošku jiný. No vy jste vlastně v té pokud jako o tom laicky budu přemýšlet, hmm. ta bývalá bývalé profesi toho typu policisty, kterým vy jste byl, musel mít hrozně těžký ten život, hrozně jako, jako takový řád pevný, velmi omezený, nebo se mi to zdá jakoby lajkovi? To možná vám připadá, protože jste ho nezažil. Hmm. Jakoby já jsem zase nebo my jsme nezažili to úplně na venek. Jasně. A vlastně, když to skončilo a, já jsem nikdo mě jano, nevolal a nikdo mě ne, nenadával za to, že se s někým potkám nebo nepotkám, tak jsem najednou řekl: Ono se dá žít úplně jinak, jinak ale fakt těch 30 let žijete. Už vám to nepřijde. Hmm. A ano, přijdete, pojeda. Hmm. To zatýkání, opěte se, když někoho dobře chytnete. Potom vám zasedají za uši, že to bylo špatně, že jste chytlá, tak to. Tak se pustíte, opěte se Takové kolobě, potom novinář píše, že jste zlí a podobně. Takže ono to ten život ani si neuvědíte, že by mohl být jiný. Asi, no. to, jsou, to jsou hrozní nervy. Jenom je to to, že já jsem teď byl na, na debatě vlastně s, s lidma s profesorem a byl jsem s lidma, kteří jsou úplně jakoby úplně kde jinde, a když jsme se debatovali a vlastně potkávali jsme se trošku v tom přestávání toho života, jak říkali, že vlastně pořád jsme žili nebo žili jsme pořád v nějakým hmm. v nějakým módu toho no, podobně, protože když vám noci někdo zavolal, tak jste musel okamžitě a jako musel jste vyjíždět vlastně a dá se říct za těch 30 let, toho moc pozitivního nebylo. No. no, jasně. Ale vy si to pozitivní uděláte v tom, že si řeknete, že když zbavíte lumpa tu společnost, hmm. tak děláte tak to dobře. To dobrý. No, ale hmm. potom za týden to obejáte, že to stejně bylo špatně, no. takže ono je to jedno. A vy jste mi zase utekl od těch ženských, to je prostě špatný Já si myslím, že když vezmeme tu seznamku, tak si myslím, že to bude Takže dobrý. musíte výšku, váhu. Baž. Já bych to nechal, Nebudeme. já bych to nechal na výběr. No a dobře, tak aspoň chcete tedy, aby potenciální vaše žena vás spíš stavěla do latě, nebo aby to byl spíš mazlík? <laughs> <Tak> <laughs> prostě asi. se zasmál nad mazlíkem. <laughs> se já, si, já bych se asi úplně nenechal stavět do latě v tom, v tom jakoby už mám nějaké roky a, a víte sama, že že, když člověk na něco zvykne, tak už už se těžko samozřejmě překlápí do nějakého jiného modu. Já si myslím, aby byla hodná, hmm. aby byla příjemná, aby nebyla blbá, to je důležité. <laughs> Je, Jak se to pozná? Nachytal, no, my jste neurazili, já jsem no. chytrá, ale no. uh, jako mohl se někdo urazit třeba, Nesmějte se, pane režisér, zase, jo, prosím vás. Uh, co to znamená, nebyl jít, nebyl blbá? Toto mě nás to zajímalo. Strašně, to, to strašně rychle poznáte. Jak? Když si s někým sednete a když se bavíte a, a um, napáje otázka, už poznáte, jestli ten člověk má vzhled, nemá vzhled, jestli se umí bavit o věcech, které eh, nejsou jenom o jednom tématu, ale vůbec každé že to se baví třeba o hokeji, no, o tom, tak to že je tady mistrství světa. Jo, jo, jo. <laughs> no, třeba nebo něco podobného. V hokeji a se to... používají brusletovi. No, přesně <laughs> tak. A dvě banky. Ne, je to o tom, že se s tím člověkem se dobře cítíte a že, že si máte co povídat. Jako... Já jsem sem přišel ve tři na deset, když to vezmu, nebo, nebo dopoledne a máme jsme jiné na stěšené natáčet, jak je mi tady dobře. No. <laughs> <laughs> Takže něco takového. Takže <laughs> něco takového. A, to je milá, děkuji. A, tam, ale ono musí být hrozně těžký si povídat třeba s mužem jako jste vy. Tak jako já každý... Já opačně, já mlčím. Vy mlčíte? Já poslouchám. No tak rozpovídat vás poslouchám. musí být těžší. No já jsem si teda nevšimla, že byste mlčel o tři čtvrtě na deset. Musíte, musíte. My jsme mě důvěrali oči, člověk. Aha, Snažná aha, No to je pravda. No jako když ho nemáte, tak... Tak to je. Hmm. A já tím, že vlastně jsem skončil u policii tak blbě, vlastně hmm. zásahem politiku, a to ani nebylo tak, já jsem počítal, že nás vyházejte i po tom všem, co jsme dělali, že to dobře neskončí, ale měl jsem kolem sebe takovou partu 30 lidí, s kterými jsme fakt 8 let šli, hmm. když bych to řekl, jedli jsme z jedné misky, jak, jak, já nevím, co všechno, a žili jsme, žili jsme nějak, nějak spolu. A nejhorší bylo, že ty lidi vás v tom nechali. Že jsem říkal, jednou to skončí, a to je takový ten největší. Asi v životě, co jsem prošel, ten největší bol z toho, že ty lidi, na který spolíháte, tak najednou vám nezavolali, zbáli se zvednout telefon a prostě padlo jsem na dno, hmm. nebylo to příjemné v té době, ale od té doby nikomu úplně nevěřím, hmm. nikomu si nepouštím a dažím si pořád ten Nemá vás to zklamat, to si myslím, hmm. že to je to nejlepší, ale fakt jakoby padnete úplně na dno. Hmm. A oni, každý z nich si to uměl odůvodnit po svým, jestli. Budu pokračovat v té práci. Mám rodinu, mám hypotéku, jasně. prostě všechno takové místo, aby jsme přetlačili ty politiky a snažili jsme hmm. se, já jsem věřil tomu, že ty politiky jsme schopni přetlačit v tom, že prostě tu policii nezdecimují a myslím si, že teď po těch letech je to vidět, už to znovu tahají ten útvar zpátky, už hmm. vidělo, že to hmm. bylo špatně, ale prostě každý se da No hmm. jasně. A je to těžká zkušenost. To je, jak vlastně tak to teda. Já jsem měla rád víno v té době docela, mm. takže jsem... Tak mě... jsem se vás zrovna chtěla zeptat, jak jste to řešil. No, špatně, to to no, špatný. špatně. A mm. Myslím si, že jsem rád, že ta doba je, musím zaklepat, že, to že, že ta preč. doba je pryč a, a, že jsem z toho nějak tak jak ze dobře. Moje máma říkala, mm. že měla strašnou obavu z toho, co se stane. Jako mm. že když mě vyhodili vlastně, tak... já jsem odešel vlastně po tom tlaku, jsem odešel, že co se stane, no, tak trošku jsme pili a, mm. a, ono už bylo blbě byl potom trénout, spíš takový možná pravodobarvení, jako Majek, který vlastně odešel se mnou, tak já v devět už byl u mě a pili jsme trošku hmm. víno a v jednu jsem vzal telefon a vyvolával jsem všechny ministry, který jsem měl v telefonu v opíle, tak to nebylo dobré. Ah. to fakt, to byla hlavní. Takhle zase dobrý, že jste se takhle otevřel. Jo, jo, vám to, já vám za to děkuji, že jste se tady takhle krásně no, to otevřel, asi nikdo to. Podáně, hmm. to. jste frajer zase. Jak dlouho to trvalo tady to období? Já jsem potom dostal od Milána Poulička nabídku k celní jsem za měsíc na půl a, a musím říct, že a já v té době jsem měl 45, 46 40 a začínal jsem úplně od nuly, protože já jsem šel do celnické školy, jsem na to kývnul a sedí tam 18, 19 lety slečny se mnou. A no to se vám líbilo, seděl... to já na vás vidím. No, no jak to úplně, <laughs> když máte vlastně plukovníka, ne, plukovníka. To nejde, to nejde, protože jste mluvil o té důvěře. No, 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 no. To, to ne, ale sedíte v lavici a máte plukovníka, máte za sebou něco a, a tam a máte jim nemáte jim kazit ten, ten uh -huh. tak bylo to těžké, ale, ale, já jsem si právě říkal, já jsem si, ty máš na to. <laughs> A svého času z vás měl strach i třeba Ivo Rytik. Sledujete vůbec osudy těchto lidí ještě dneska? Určitě sleduju, protože on si to možná ani lidi neuvědomují, ale vy, když jste policista a děláte takové kauzy a fakt těch kauz bylo hodně a já si myslím, že občané ještě pamatují to, co jsme dělali, to byly lihová mafie, to byly Rytik. Já ty Janoušek, ano, ty všechny ano. kauzy a kauza nečasová, tak pořád jste chráněná státem trošku, ale na druhou stranu, když po těch letech odejdete vlastně hmm. od policie, tak tu ochranu nějak ztratíte. Dá se říct, že vlastně jste občana musím říct, že s některýma těma osobama jsem se potkal už v civilním životě, nechtěně třeba na, na ulici s jedním z nich a byl velký křik a, a strašně jsme na sebe Opravdu. křičeli ze všech stran. Hmm. Tak oni nezapomenou, kdo je dostal do té basy nebo kdo je kdo je nějakým způsobem vikidoval. a Samozřejmě chce to velký koule na to, aby to potom ustát a daže si to svoje a vidíte třeba, že ať je to kauza naďová, ať je to nečasová, ať to dopadá jakkoliv, tak já se k tomu vždycky hlásím. Nebyl to jenom šachta, bylo to 50 detektivů a já nevím co všechno, ale hlásím se k tomu, vždycky se k tomu hlásit, budu, hmm. že nikdy bych před ničím necouvnul. Takže není hmm. to příjemné úplně ztratit tu, ztratit tu ochranu toho státu. Ještě se soudím v některých věcech, takže samozřejmě platím hmm. si advokáty, dělám takové věci, které samozřejmě k tomu patří. A musím že z těch advokátů mě, říkal, mě to, aby stát byla já za to, no. že co jste dělal, tak na druhou stranu vás to úplně nechal. ale já se hrozně, teď možná kopnu do, do, do té stávající, ale já když vidím, jak se rozdávají geniály a rozdávají si geniály lidí a, a chodí na ten hrad, kteří pro ten stát neudělali úplně to, co by udělal. A zase ti kritici možná řeknou, že ale ten šlachta to zkazil spíš, jako by, to už je potom v tom tak je mě to úsměvný, hmm. hmm. to je to takový trošku jiný, než, trošku jiný, než jsme to měli my a s čím jsme žili my. Ale jsem rád, že všechno mělo svůj čas a stát se to mělo a myslím, si, že to tak je. Přesně tak. Je Co vy a sociální sítě? Jo, tak to je velkej, vel, vel, <laughs> velkej, velkej, velký, velký. Takže kde začneme? Facebook? Facebook. facebo Facebook, my, ok. facebo ok, my to říkáme tak. Musím, že na Facebooku oku mm -hmm. eh, jsme docela ho používáme jako komunikační kanál, protože ono v té politice... Jako přísaha nebo jako Robert Šlachta? Jako Robert Šlachta. Jako, mm -hmm. jako osoba Robert Šlachta mám skoro 100 tisíc sledujících. 100 000 tisíc 100 000 sledujících. Doufám, že tam dáte fotku dneska se mnou. No tak ta, ta, to tulení lení, to byla krásná <laughs> To Tu tam dáme. <laughs> no. Pokračujte. Dobře. Jakoby já, když jsem byl u policie, jak jsem sociální sítě neměl, jako v žádném případě, protože to ani nešlo, to žil jsem nějakým jiným způsobem života. Na druhé jako policista jsem byl strašně a dojem měl, protože uh, na těch sociálních sítích ty lidi na sebe vyžívají takové věci, že ani nepotřebujete možná další mm, tu techniku. To Strašně jsme to měli rádi jako policisté, nejhorší jsme měli takový ty. Vždyť dává ten návod všem těm uh, no, jste, no tak, ale tak uh, my jsme měli nejhorší byli ti dinosauři, co měli ty tlačítkovi a ty aligátoři. <laughs> to úplně, to úplně nešlo. Takže, to měli takže, ne? No, však to, říkám. No, <laughs> takže, to říkám. Ale uh, vlastně Facebook jsme rozjeli to je, co jsem šel do politiky, no. musím říct, že lidi se s tím docela, docela jsme se s tím poprali pozitivně. A musím říct, že když jste potom v politice, tak je to jeden z takových kanálů, kde se schopna aspoň dělovat Veliko. ty svoje názory, mm. pohledy a je to docela pozitivní něco dáváme na Twitter, ale Twitter je takový trošku svůj. Ano. Je, to, je, to, hodně pravicové, je to hodně novinářský samozřejmě, takže dáváme to, ale já se s tím spíš heru, abych tam naštval ještě ty skupiny. A Instagram? Obyvatel. Instagram máme, máme tam nějakých 6000, tisíc sledujících, ten není úplně primárně, protože to není úplně o politice. A teď přemýšlíme teda, to je velký úkol teda TikTok, jestli ano nebo ne, úplně se mě do toho nechce, protože je to trošku jiná skupina, jakoby lidi. A když jsem mluvil... Mám to stejně, ale musíme, musíme, Roberte, prostě a ne, a to já, nejde. Já můžete, ale vente, že já jsem mluvil, a fakt to bylo strašně, strašně vtipný setkání s člověkem, který je asi 19 letý, který to dělá, má 200 tisíc sledujících Instagram a, a podobných, ten influ, Influencer. influencer A influence. no to vy jste influencer, ale no jmenujte se, že já vy jsem A tak to je jedno, já to tak, tak teď už jsme i jako řekli, o ženských jsme se tady bavili, že jo, v oblečení, no jasně, můžete propagovat oblečení, no, strojek na holení, prostě všecko, Všetko, jo. jo. Okay, já. No, já a teď jsem... ještě třeba, já o vás vím, že jste byl na, na plastické operaci uší, že jo? No taky vzniklo, no. No. To bylo takové strašně zajímavé, že kamajátka. Vy jste tady no, u nás na klinice, tak pojďte jak to kamajátka, kamajátka mě potkala, nebo jsme se poznali a, a ona šla na úpravu popesy v těch, v těch dobách. Říkala, já jsem tam s doktorem domluvila, domluvila a oni, že, že ty moje uši, uši, jakoby, že to udělají. Musím říct, že e, z začátku mě to strašně bavilo. Potom... Protože oni vám říkali dřív ušatý torpédo, ano, že vy jste měl an... tady tu přezdívku. A, právě... a vám se to nelíbilo? Ne, ale mě řekli, že jsem ztratil právě to, že už jsem to nebyl já. Jako, jo. <laughs> no právě. právě. právě jsem zbalil, a říkal, Ježíš, je to rozbalil, říkal, má někdo jiný. A oni vám přišli k hlavě. Oni mě přišli, já nevím, co s tím dělali, já jsem okay, se tam já, nedíval já po lojku, ale no. bolelo to, jak si vyně, teda. A slyšíte líp teď, když je máte přilehlý? Říkají až moc. Robert Šlachta. <laughs> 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 Děkuju. <laughs>